dobrý den u zpráv České televize. Začínáme stručným přehledem. 5 kuplířů zadrželi minulý týden táborští kriminalisté. Desítky mladých dívek posílali do nočních podniků, kde poskytovali sexuální služby. Českokrumovští policisté hledají viníka dopravní nehody. Způsobil škodu za 200 000 korun a ujel. Dolní Dvořiště přispívá obyvatelům na opravy fasád. Za loňský rok obec rozdala 300 000 korun. Táborští kriminalisté spolu s Jihočeskou zásahovou jednotkou zadrželi 5 mužů, které obvinili z kuplířství. Muži posílali desítky mladých dívek do nočních podniků, kde provozovali sexuální služby. Obviněným hrozí až 4 roky za mřížemi. Pětici kuplířů od 30 do 52 let zatkli jihočeští kriminalisté na Táborsku a Pelhřimovsku. Jde o 4 Čechy a jednoho cizince. 5 zadržených mužů kriminalisté obvinili ze spáchání trestného činu kuplířství, neboť dle zjištěných poznatků bylo prokázáno, že tito muži zjednávali do nočních podniků mladé dívky, a to za účelem provozování prostituce. Za sexuální služby dívek dostali muži velké částky peněz. V této chvíli pracujeme s počtem více než 2 desítek mladých dívek a byly to dívky jak z České republiky, tak i dívky z ciziny. Na zadržení mužů se kromě táborských kriminalistů podíleli i policisté obvodních oddělení a jihočeská zásahová jednotka. Na uvedeném případu kriminalisté i nadále pracují, neboť tato trestná činnost generuje další nezákonné jednání, ať v oblasti násilné kriminality, případně i drogové problematiky. 2 z mužů stíhají kriminalisté na svobodě, ostatní jsou ve vazbě. Všem obviněným hrozí až 4 roky za mřížemi. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Českokrumlovští dopravní policisté pátrají po řidiči, který začátkem března zavinil dopravní nehodu. Při výjezdu z vedlejší silnice nedal přednost projíždícímu autu a natlačil ho na nákladní auto. Jen díky rychlé reakci řidiče nebyly následky srážky tragické. Dopravní nehoda se stala v pátek 3. října na této křižovatce mezi ulicemi Chvalšinská a Třída míru. Jedná se o dopravní nehodu, kdy neznámé vozidlo, zřejmě značky Škoda Fabia, se střetlo s osobním vozidlem značky Peugeot 206, které následkem nárazu bylo odmrštěno do protisměru, kde se střetlo s nákladním vozidlem MAN. Řidič nákladňáku naštěstí nehodu viděl včas a i hned začal brzdit. Jen díky tomu nebyly následky této srážky tragické. Při této dopravní nehodě došlo ke zranění 2 osob v osobním vozidle Peugeot 206. Řidič Škody Fabie způsobil škodu za 200 000 korun. Jeho jednání je nepochopitelné. Po srážce vůbec nezastavil a od nehody ujel. Nepoznáváte ho? Českokrumlovští policisté po něm intenzivně pátrají. Žádají každého, kdo si této dopravní nehody všiml, případně i řidiče, který se v podstatě střetl s Peugeotem 206, aby se přihlásil jim na služebnu v Tovární ulici nebo na telefonním čísle 158. Policisté zatím řeší nehodu jako přestupek. Nevylučují ale, že by mohlo dojít k překvalifikování na trestný čin. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Více než půl roku bojovali nájemníci za snížení ceny privatizovaných bytů v Kaplici. Radnice je chtěla prodat za tržní cenu 14,5 tisíce za metr čtvereční. To se ale lidem nelíbilo. V pondělí se tak definitivně rozhodlo. Zastupitelé odhlasovali částku zhruba 14 tisíc korun určenou už čtvrtým znaleckým posudkem. Lidé, kteří se byty nebudou moci dovolit, mohou zažádat o přidělení náhradního bydlení. Byt může koupit i příbuzný nájemníka. Dopravu v Jihočeském kraji v pondělí v noci zpomalil transport nadměrného nákladu. Ten převážel chladírenské zařízení. 2 kamiony vyjeli v 10 hodin večer z Prachatic a odtud pokračovali na Písek, Blatnou a dále do Plzeňského kraje. Náklad byl široký 6 metrů a zasahoval do obou jízdních pruhů. Při transportu proto asistovali i dopravní policisté, kteří zastavovali dopravu. Přeprava nákladu se obešla bez komplikací. Dolní Dvořiště přispívá ze svého rozpočtu obyvatelům na opravy fasád. V minulých letech pomáhalo částkou 5 000 korun. Od loňského roku je příspěvek 6-násobný. Příjmy z okolních kasín totiž tvoří více než polovinu celkového rozpočtu obce.
Domů s novou fasádou je v Dolním Dvořišti celá řada. Rozpočet obce je téměř 100 milionů korun, proto už několik let přispívá obyvatelům na novou omítku. Vlastně ten nápad tady vznikl už v roce 98, kdy vlastně od toho roku 98 jsme se poskytoval příspěvek ve výši 5000 korun na opravu fasád. V roce 2016 schválilo zastupitelstvo zvýšení příspěvku na 6-násobek. Žadatelé o novou fasádu tak mohou dostat až 30 000 korun. Jen za loňský rok přispělo Dolní Dvořiště obyvatelům na opravu fasád částkou 300 000 korun. Dvořiště je jednou z mála obcí v kraji, která svým občanům na rekonstrukci přispívá. Tímto způsobem už pomohla desítkám lidí. Daří se to, a protože už vlastně evidujeme i na letošní rok nějaké žádosti, tak si myslím, že je to motivující a že ta obec naše bude opravdu jednou moc hezká. Já nevím, ale rozhodně to je dobrá věc. Má to svůj účel. No. Lidi, kteří teda dělají ty fasády komplet, dostanou 30 000. To je slušný docela. No. O příspěvek může požádat každý, kdo splňuje určité podmínky. Takže jedním takovým kritériem je to, že nesmí mít ten žadatel vůči obci žádné dluhy a musí to být objekt bydlení. Obec leží u hranic s Rakouskem. Má vysoký rozpočet díky příjmům z okolních kasín. Jen z hazardu tak ročně dostane 45 milionů korun. Ty peníze vlastně my můžeme využít, peníze z hazardu, které vlastně jsou velkým přínosem do obecního rozpočtu, a takhle spravedlivě je rozdělujeme mezi všechny občany. Příspěvky na opravu fasád dostávají i obyvatelé Holašovic. Zatímco Dolní Dvořiště přispívá na opravy ze svého, Holašovičtí jen těžko schánějí dotace. Petr Studenovský, Jihočeská televize. Po rozestavěném úseku dálnice D3 u Veselí nad Lužnicí projedou řidiči od úterý bez dálniční známky. Ministerstvo dopravy udělilo tomuto úseku výjimku, kterou vyjednal starosta Veselí Ladislav Síkora. Řidiči nemusí platit za jízdu úsekem do doby, než začne fungovat jako plnohodnotná dálnice. S dokončením stavby se počítá na podzim letošního roku. Až na měsíc doletěla v roce 1972 malá československá vlajka. Lidé si ji mohou až do příští neděle 26. března prohlédnout v Prachinském muzeu v Písku. Unikátní výstava byla díky velkému zájmu o 14 dnů prodloužena. Do kosmu vzal vlaječku americký astronaut s československými kořeny Eugene Cernan. 11. a zatím poslední člověk na měsíci. Hokejisté Motoru zvládli první zápas semifinále VSM ligy s pražskou Slavií. České Budějovice vyhrály 3-1 a ujali se vedení v sérii. Motor si připsal první bod, druhý zápas se hraje v úterý večer. Vyprodaná Budvar Arena sledovala souboj mladých brankářů, českobudějovického Petra Kváči a slávisty Dominika Frodla. Motor byl v prvním utkání aktivnější a lepší. Do sestavy se po zranění vrátil Michal Chovan, který ujal v oslabení a střelou mezi betony skóroval. Chovan se radoval z důležitého gólu a fanoušci slavili parádní choreografii. Ta pauza byla velmi dlouhá až příliš, no a jsem rád, že to tam padlo na tom začátku. Budějovice rozhodli o vítězství ve druhé třetině. Rok Pajč dostal přihrávku do jízdy a Motor vedl už 2-0. Diváci tleskali výkonu domácích hokejistů. Dodrželi hlavně strategii, že v momentě, kdy jsme vedli, tak se nenechali vyprovokovat a nepustili Slávy k žádnému přečíslení. Když se šikovnou tyčí v přesilovce prosadil bývalý slávista Miloslav Čermák, České Budějovice vedli už o 3 branky. Jsme rádi za to vítězství, to se počítá, ale myslím si, že ta hra od nás, hlavně přesilovka, nebyla taková. Asi důležitý faktor bych vypíst z toho zápasu, bráněná přesilovka nebo oslabení 5-3. Slávia dokázala v poslední třetině už jen snížit. Kváčů připravil o nulu Martin Šagát. Hosté neunesli porážku a v závěru ještě vyprovokovali rvačku. Rozhodli už je přesilový hry, soupeř je dobře odehrál. My jsme dokonce paradoxně v naší přesilovce inkasovali první gol, což se samozřejmě může stát, ale máme furt co zlepšovat. Motor vyhrál 3-1 a v semifinále získal první bod. Druhé utkání se hraje v úterý večer. Budějovice budou bojovat o druhé vítězství. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Dnes se ještě můžete podívat na pořad 4 tlapky a potraviny z regionů. Mějte se hezky a brzy na viděnou. Jsou tu zprávy o počasí a u nich vás vítá Veronika Elhotová. Hezký den. Středa bude v regionu většinou oblačná, místy se slabými přeháňkami. Vítr povane mírný od severozápadu o rychlosti 4 až 7 metrů za sekundu.
Nejvyšší odpolední teploty vystoupají na 11 až 13 stupňů Celsia. 13 naměříme na Písecku a také Českobudějovicku. 11 stupňů pak na Prachaticku. Biopředpověď udává 2, tedy střední zátěž. Ve čtvrtek očekáváme vyjasnění na téměř skoro jasnou oblohu a užijeme si sluníčka. Pátek by pak měl být opět ve znamení oblačnosti. Teploty budou přes den šplhat až k 15 stupňům Celsia. Zprávy o počasí končí a přeji vám hezký den. Jaké civilizační nemoci nás ohrožují, jak jim předcházet a jaké jsou nejmodernější způsoby léčby, vše ohledně našeho zdraví, životního stylu, ale i alternativní medicíny se dozvíte v novém pořadu Jihočeské televize Naše zdraví v premiéře každou neděli po 17. hodině. Potřebujete taxi? Volejte 14.014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Lesní družstvo obcí Přídolí se zabývá komplexními službami v oblasti lesnictví. Nabízíme vám těžbu a přibližování dřeva, pěstební činnost, výkup a prodej dřevní hmoty, odborná správa lesních majetků, prodej palivového dřeva dle požadavků klienta. Najdete nás na www.ldopřidolí.cz. Užijte si atraktivní zimní radovánky v největším rakouském ski areálu mimo Alpy s vynikající sněhovou jistotou. Čeká na vás 21 km kvalitně upravených sjezdovek, pohodlné lanovky či nový dětský park přímo u zbrusu nové ski arény Hochficht s rodinnou restaurací, dětským koutkem a nádherným výhledem do přírody. Děti do 10 let lyžují jen za 2 eura na den a mládež do 19 let za dětské ceny. Těšíme se na vás ve ski areálu Hochficht na Šumavě u Lipna. Dnes si s paní Alenou Zábranskou představíme plemeno Boseron. Dobrý den. Dobrý den. Aleno, pojďte nám představit možná to plemeno, jestli můžeme vzít vůbec tak nějak od začátku, kde se vzalo, tu se vzalo, jak se vzalo u vás? Tak, Boseron je francouzský ovčák. U nás se vzalo úplně náhodou, protože já jsem chtěla psa na výcvik, manžel měl rottweilerku. A mě se prostě, viděla jsem to v časopise Pes přítel člověka, takže jsme se jeli podívat, v té době byla zrovna bonitace, svod plemeníků a svod dorostu. No, jako to je neštěstí, když se na takovouhle akci dostanete, takže jsme okamžitě začali schánět štěně a prakticky do snad 3 měsíců jsme měli první Boseronu doma a bylo to někdy v roce 92. Vy jste říkala, že do té doby vlastně jich moc v České republice nebylo? Ne, nebylo a vlastně já jsem byla jedna z prvních tady v jižních Čechách, která vlastně Boserona přivezla. Na cvičáku to nikdo neznal, tam si mysleli všichni, že to je rottweiler křížený s dobermanem. Dá se tedy říct, že je to pracovní plemeno? Určitě. Je to francouzský ovčák, používá se i jako služební plemeno, prakticky s ním můžete dělat každý sport, na který si snad vzpomenete. Rozhodně teda není Boseron pro lidi, kteří nejsou aktivní. Jo, můžete s ním dělat, já jsem vlastně se svým psama psi dělala sportovní kinologii. Teď jsme s Isíkem začali dělat obedienci a nakonec jsme skončili teda u pasení oveček, což nás oba baví a jeho taky je na to strašně šikovnej. Jací jsou Boseroni povahou? Je to rodinný pes, je to samozřejmě obranář, co máte doma, s tím se snese. Zároveň ale třeba s tím, co je za plotem, tak tam už... Tam samozřejmě už si musí dát lidi i psi pozor, jo. Je to prostě hlídač. Tak komu byste Boserona doporučila? Vy jste spíš říkala k aktivnějším lidem, že se hodí. Určitě aktivní lidi. Rozhodně Boserona nemůžete mít jen tak na gauči bez pohybu, protože pak to zvíře samozřejmě je nevybitý a může být i nervózní a není to dobře. Chce to hodně pohybu, denně minimálně půl hodiny, hodinu, jako v tempu, dlouhý procházky. A hlavně zaměstnat, no, ideální prostě nějakou práci. Já jsem četla, že mají takovou fyzickou zvláštnost, že mají dvojité paspárky. Mají dvojité paspárky. Proč to je? Čím to je?
Je to, když vlastně, oni jsou to pastevci a když běhali kolem stát a byla rozmoklá půda, tak aby měli větší oporu. Jo. Jsou takový fámy, že tím párali medvědům břicha, ale tak jako to úplně se asi paspárkem nedá. A to mají na všech čtyřech tlapách? Nemají to jenom na zadních packách, takhle se můžete podívat. A jaká je potom třeba ta péče o boserona? Je to plemeno celkem nenáročné? Může být třeba venku, vevnitř? Určitě, může být i venku, i vevnitř. Já třeba čubinky mám venku, pejska mám doma, protože měl úraz, spadnul mi z překážky, měl vyhřezlou plotínku, takže prostě s těma bolavýma zádama určitě přes zimu jsem ho nechtěla nechat doma, ale už je v pořádku, takže bude ven. A dá se říct, že kromě těchto těch nehod třeba tak je to plemeno v celku zdravé, netrpí nějakými určitě genetickými nemocemi? Není to plemeno, který je přešlechtěný, takže boseron netrpí žádnými nemocemi. A jaké existují vlastně barevné variety toho plemene? Buď je tahle varianta, to je boseron černý s pálením, anebo jsou v barvě harlekín, to je takový blue merle, taky s pálením, ale vlastně měla by převládat šedá s černými skvrnami. Výborně, moc vám děkujeme za povídání a vy zůstaňte dál. Čtyři tlapky. V táborském útulku pro nalezené psy čeká na nové pány veselý a přátelský Jonáš. Jonášek je absolutně nekonfliktní dvouletý kříženec, který miluje děti i ostatní psy. Jonáš už našel ztracené sebevědomí a užívá si života. Do útulku se dostal se svým bráchou Matějem, který se ještě stále všeho hodně bojí. Ideální by bylo, kdyby odešli do nového života spolu, ale možné je samozřejmě adoptovat je jednotlivě. A pokud si ještě nejste jisti, navštivte táborský útulek a domluvte si venčení. Jonáš vás svou veselou povahou určitě přesvědčí. Lifestyleový pořad ze světa módy, kosmetiky a zdravého životního stylu. Těšit se můžete i na zajímavé hosty. Premiérově každý čtvrtek na Jihočeské televizi. Pořadem provází Irena Mikšová společně s úspěšnou modelkou a podnikatelkou Kateřinou Votavovou. Teď ti poprosím, uhni. Budeme se na vás těšit zase příště. Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Tak si teda jeď! Tak já jedu dál. Jezdi i ty u nás v Nikotransu. Tuzemsko i ven jezdíme v Nikotransu za dobrý prachy v silných kárách s mrazákem. Máš-li už něco odkrouceno, pokud možno kolečkama dolů, koukni na nicotrans.cz a buď i ty členem našeho týmu. Týmu Nikotrans. Rádi se o vás postaráme. Nemocnice Vimperk, poskytovatel zdravotních a sociálních služeb. Dnešní díl pořadu Potraviny z regionu je určen všem mlsným jazyčkům. Nahlédneme společně do zákulisí ruční výroby čokoládových pralinek. Vypravíme se do Sobislavské pekárny. Právě tady se totiž kromě tradičního i netradičního pečiva rodí tahle voňavá proslulá pochoutka. Původně byly za pralinky označovány nejrůznější druhy oříšků máčené v čokoládě. Teprve v minulém století se začala objevovat čokoládová pralinka v podobě, jak ji známe dnes. Je to skořápka z dobré čokolády a vevnitř jsou různé náplně nejrůznějšího typu. Sladké, slané, pepřové, pálivou paprikou, cokoliv si vymyslíte, tak můžete dát dovnitř, ale podstata je toho, že je to ta skořápka,
je z kvalitní čokolády, a to buď hořké, bílé nebo mléčné. Výroba této delikatesy začala samozřejmě v Belgii, ale po revoluci zažila velký boom i u nás. Dlouho si ale čokoládové pralinky vyráběné v Česku svou dobrou pověst neudržely. Bohužel se stalo to, že řada výrobců začala používat méně kvalitní čokolády, které mají třeba 40-50% kaká, a potom ta odlišnost od klasické výroby, velkovýroby, nemusí být tak dominantní. Naštěstí zůstalo pár těch, kteří ctí tradici a dbají na kvalitu. My vyrábíme zásadně z hořké čokolády, která má 72% kaká, a z bílé čokolády, která má 28% kakaového másla, minimálně. Nemusíme ovšem věřit složení na etiketě. Dá se poctivá pralinka poznat i jinak? Je to velmi jednoduché. Za prvé kvalitní, to znamená 70 a více procent kaká u hořké čokolády, způsobí to, že ta pralinka musí být lesklá, a za druhý, když jíte, musí chrupnout. Pokud nechřupne, tak má v sobě hodně tuku a cukru. U ostatních druhů čokolády už to tak jednoznačné není. Není tam takový lesk, zejména u mléčné čokolády. Tam už záleží na chuti, individuální chuti a textu složení. A u bílé čokolády to poznáte tak, že vlastně je lesk taky lesklá a musí mít takovou jemně nažloutlou barvu, což je barva kakaového másla. Kvalitní čokoláda ale není to jediné, co dělá čokoládovou pralinku čokoládovou pralinkou. Neméně důležité je také temperování samotné čokolády. Temperace se dělá různými způsoby, ale podstatné je to, že se musí čokoláda ohřát na nějakou teplotu, pak se musí schladit, a to se dělá buď na mramorové desce, nebo se přidávají čokoládové vločky, a pak se musí zase mírně zahřát. Tenhle ten cyklus je přesně daný teplotama, musí se ty teploty dodržet, a pak ta správná temperace způsobí, že ta zejména hořká čokoláda je lesklá. Musí míchat, musí to mít určitou teplotu, protože kdyby se tam byla jenom rozpuštěná čokoláda, tak by nám pak z těch forem nešla vyklopit. Pak se může čokoláda nalít do forem. Tím to ale zdaleka nekončí. Toto na první pohled bezhlavé mlácení formou o stůl má také svůj důvod. Aby vyšel ten vzduch z čokolády, aby tam nebyly potom na tom povrchu nějaký bublinky nebo nerovnosti. Takže tam zůstane ta skořápka, která se pak po zatuhnutí bude plnit. Je to vlastně skořápka té pralinky, základ té pralinky. Teď to dáme do ledničky, aby nám to zatuhlo tak zhruba 5-10 minut, a potom, až nám to zatuhne, tak to naplníme. Neplním to úplně nahoru, protože nahoru ještě přijde čokoláda, která celou pralinku zavíčkuje, samozřejmě po zatuhnutí toho krému. Pak už stačí jen pralinky zabalit, buď do dárkové krabičky nebo do čokoládové bomboniéry. Tyhle kousky jsou opravdovým uměleckým dílem. Pokud se do pralinek nepustíte okamžitě a budete mlsat po troškách, tak pro vás máme radu odborníka. Čokoládu byste měli skladovat při teplotě od 14 do 21 stupňů a především ji chraňte před vlhkem. Proto také mistři cukráři používají při kontaktu s touto delikatesou rukavičku. Pokud se stane to, že se třeba pralinky dotknete holou rukou, přenesete jistou vlhkost na tu pralinku, tak vznikne, že to místě ta pralinka mírně zešediví. Když pralinku dáte do lednice, do chladnice, vyndáte ji, začne na ní kondenzovat voda, pralinka se šediví, kvalitou se v podstatě nezmění chuť, ale změní se teda vzhled. Za ruční výrobou čokoládových pralinek stojí spousta náročné práce a také hodně trpělivosti. A tak si ti, co je vyrábějí poctivě, rozhodně zaslouží náš obdiv. Je to poměrně složitý proces a zdlouhavý, a musí to člověk dělat s láskou. Tvrdím, že pracovat s čokoládou je jako pracovat s dámou. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Hola, hola, znáte městská kola?
Hrajte s námi o dámské městské kolo značky Kosak Luna 2017. Sledujte trendy bez limitu, které budeme vysílat ve čtvrtek 23. března od 17 hodin a dozvíte se soutěžní otázku. Soutěž potrvá celý týden, tak nezapomeňte sledovat trendy bez limitu ve vysílání Jihočeské televize i na Facebooku. Jsou tu tipy pro volný čas, vítejte u jejich sledování. Po dlouhých 9 letech se do českobudějovického metropolu vrací známý písničkář s kytarou a heligonkou Jarek Nohavica. Doprovázet ho bude akordeonista a pianista Robert Kusmiersky z Varšavy a hráč na perkuse a bicí Pavel Plánka z Plzně. Hudební pořad si užijí nejen děti, ale i rodiče. Další naše pozvánka je do Kaplice. V pátek se tu v kulturním domě uskuteční taneční zábava, a to s nejstarší jihočeskou dechovkou, z Babouky. Akce startuje v 6 večer, tak dorazte včas. Česká populární zpěvačka Petra Janů, trojnásobná držitelka Zlatého slavíka, přijede 22. března do českobudějovického metropolu. Na koncertě, na kterém ji bude doprovázet skupina Amsterdam, spolu můžete oslavit její letošní kulaté výročí. Přijďte si připomenout nestárnoucí písničky, jako Říkej mi, Motorest nebo Už nejsem volná. Dětské divadelní dny, to jsou 2 týdny pohádek nejen pro mateřské a základní školy, ale také pro všechny ostatní návštěvníky zoologické zahrady. Od 22. do 27. května se můžete těšit na divadlo Rolnička a Medvědí pohádky. Od 29. května do 2. června vás čeká divadlo Matýsek a pohádka Co pak čápy asi trápí. Představení začínají v 9 a v půl 11. a kapacita je přibližně 200 míst. Střecha nad hlavou je pořad, který vám poradí od základů, jak postavit dům, vybrat pozemek, přestavět byt nebo zkrášlit zahradu. Pořadem vás provede moderátorka Lenka Pokorná společně s odborníky, kteří vám řeknou, jak na to. Co byste řekli na pravou anglickou snídani nebo na pořádný americký burger? A holky, co takhle pařížská móda? Wow! Tuto sobotu v Géčku nakoukneme do Paříže, Londýna, Říma i New Yorku. Zábava, kolektiv, moderní vybavení. Přesně to nalezneš na veřejné technicko-ekonomické vysoké škole v Budějovicích. Studuj dopravu a logistiku, strojírenství, stavitelství nebo ekonomiku a management a v praxi se rozhodně neztratíš. Přihlášky do 15. března na vstecb.cz. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě. www.euautomobile.cz. Zemák. Rozumně uložená měna. Neztrácej nervy. To, že si někoho srazil, ještě neznamená, že mu nemůžeš pomoct. Ty to zvládneš.